Rakousko-Uhersko. To je svět vzdálený a přece docela blízký. Je to moderní doba s pokročilou industrializací, ale poznamenaná dědictvím minulosti. Nastupující kapitalismus pod feudálními symboly, věk elektřiny a bezdrátové telegrafie, prvních automobilů a letadel, věk, kterému vládne císař, věřící v božské poslání své moci. Vládnoucí elita, napůl aristokratická, napůl měšťácká, nestačila ještě překonat svůj úžas nad rostoucí silou nacionalistických, pokrokářských a dělnických stran, které dokázaly zaplnit ulice a náměstí zástupy lidí a které přicházely se stále novými požadavky – národními, sociálními, politickými. Starý císař František Josef vládl od roku 1848 a od něj nebylo možno čekat pochopení pro požadavky nové doby. Naděje velké části rakouské společnosti se začaly obracet k jeho synovci, energickému následníku trůnu, arcivévodovi Františku Ferdinandovi d'Este, který se dostával do opozice proti starému mocnáři. Vědělo se o něm, že pomýšlí na reformy, že koketuje s myšlenkou přetvořit monarchii v moderní federaci Spojených států Velkého Rakouska. Neměl rád rozpínavé Maďary a dopřával sluchu i menším národům rakousko-uherského mocnářství. A to probouzelo určité naděje i u části české veřejnosti. Tento muž však srdce Čechů nikdy nezískal. Třeba, že si českou zemi oblíbil a vybudoval si na Konopišti své reprezentační sídlo. V Čechách si našel navzdory dynastické tradici také svou nevěstu. Jako jeho žena zůstala pro většinu vídeňské společnosti tou Češkou. František Ferdinand, následník trůnu, naděje monarchie a budoucí vládce na 53 miliony poddaných, se narodil 18. prosince 1863 ve Štýrském Hradci. Jeho otec, arcivévoda Karel Ludvík, byl mladším bratrem císaře Františka Josefa I. Jeho matka, Marie Anunciáta, byla princezna z rodu neapolských Bourbonů. Zemřela, když Františku Ferdinandovi bylo necelých 8 let. Otec se brzy oženil s portugalskou princeznou Marií Terezií, která se Františku Ferdinandovi stala opravdovou matkou. Rodina záhy přesídlila do Vídně, kde žila v domě na Favoritenstraße. Léto trávila na zámku v Arčtetenu, na jižních svazích Waldviertlu nebo v nedalekém Persenbojgu na Dunaji. Od roku 1872 pak v zámečku Wartholz v Reichenau na úpatí Dolnorakouských Alp. Karel Ludvík si ho dal postavit podle plánů známého architekta Heinricha von Ferstla. V roce 1872 obdržel František Ferdinand velké jmění a k tomu i nové jméno. Po smrti svého vzdáleného příbuzného Františka d'Este, vévody z Modeny, stal se dědicem jeho obrovského majetku a také rodinného jména Este. Získal tak mimo jiné i zámek Chlum u Třeboně. Mladý arcivévoda byl předurčen k vojenské službě, stejně jako jeho dva mladší bratři. Otto Franz Josef, zvaný Krásný Otto, v budoucnu otec příštího císaře Karla I., byl znám svým výstředním a skandálním životem. A Ferdinand Karel Ludvík, který byl později pro svůj sňatek s měšťanskou dcerou, vyvržen z lůna habsburské rodiny. Po smrti korunního prince Rudolfa a po smrti svého otce se stal František Ferdinand d'Este roku 1896 oficiálně následníkem habsburského trůnu. Bylo na čase najít mu vhodnou nevěstu. Avšak František Ferdinand se rozhodl jinak. Už nejméně 2 roky před svým oficiálním ustanovením za následníka seznámil se v Praze s mladou hraběnkou Žofií Chodkovou z Chodkova a Vojína, příslušnicí staré české šlechtické rodiny.
Byla prý to láska na první pohled, kterou však bylo nutné před veřejností tajit. Z té doby se zachovalo mnoho dopisů, jež psal následník trůnu své milované. Oslovuje ji: milá hraběnko Žofie, milá, milá Žofinko. Chodkové byli sice stará hraběcí rodina, ale pro císařský dům nemohla být považována za rovnocenou. František Ferdinand se však rozhodl bojovat o své osobní štěstí proti císaři i celému dvoru. Bylo k tomu potřeba silné přímluvy jeho nevlastní matky Marie Terezie u samotného císaře. Sňatek se konal stranou veřejného dění 1. července 1900 na jejím vdovském sídle v Čechách na zámku v Zákupech. Cena, kterou musel arcivévoda František Ferdinand za tento sňatek zaplatit, byla však vysoká. 28. července téhož roku musel ve Vídni složit slavnostní takzvanou renunciační přísahu, kterou se vzdal císařské hodnosti pro své budoucí potomky. Žofie byla uznána za jeho manželku, ale bez nároku na císařský titul. Teprve později jí císař přiznal titul vévodkyně z Hohenbergu, který měli užívat i její děti. Nikdy se neměli stát arcivévody a tím i rovnocennými příslušníky domu Habsburského. Pro Žofii to muselo být velké pokoření. Nikdy nesměla oficiálně vystupovat vedle svého muže a ve dvorské společnosti byla přijímána vždy až za nejmladší arcivévodkyní. Přesto bylo toto manželství určitě jedno z nejšťastnějších mezi tehdejšími panovnickými rody. Brzy se jim narodili tři děti, Žofie, Max a Arnošt. V jednom z dopisů, které František Ferdinand psal své nevlastní matce Marii Terezii, se vyznal ze svých pocitů. To nejrozumnější, co jsem v životě udělal, to je, že jsem se oženil s mou Žofií. Je to moje žena, moje důvěrnice, můj doktor, můj kamarád. Jedním slovem, celé mé štěstí. A naše děti jsou moje radost i hrdost. Z žádné vládnoucí rodiny se nám nedochovalo tolik rodinných fotografií. Jsou dalším svědectvím šťastného a poklidného rodinného života. Takto na svého otce vzpomínala nejstarší dcera Žofie, později provdaná hraběnka Nosticová, ještě krátce před svou smrtí. Zemřela roku 1991 jako 90letá. Našeho tatínka jsme vždycky ctili a milovali. Byl kolem nás a staral se o nás pořád. Musím říct, že byl přísný. Často nás káral, ale měl nás rád. Vždycky jsme cítili, že pro něj hodně znamenáme. Když měl hodně práce, konal audience a podobně, sedávali jsme v koutku a mohli si tam hrát. Večer přišel vždycky k naší posteli, aby nám popřál dobrou noc. Byl to vždycky ten milovaný tatínek. Také naše maminka byla milující manželka a matka. Říkala nám, že bude jen manželkou císařovou a že císařovnou se nikdy nestane. Jí to nikdy nevadilo. To spíš mému tatínkovi to vadilo a uráželo ho to. A přesto by nikdy neporušil svou přísahu a zachoval by ji i jako císař. Filmových snímků následníka trůnu a jeho ženy se zachovalo málo. Tento je z roku 1911 a byl natočen při příležitosti svatby arcivévody Karla, budoucího císaře Karla I., s princeznou Zitou z Bourbon Parmy. Tady František Ferdinand odebírá císaři kytici. Je to jeden ze vzácných okamžiků, kdy vidíme Františka Ferdinanda s úsměvem na rtech.
Na záběrech dominuje spíš císař František Josef. Mezi ním a následníkem se vyvinul časem zvláštní poměr. Císař projevoval svému synovci schovývavou náklonnost, ale byl to vždycky vztah rezervovaný. Ten se ale po arcivévodově nerovném sňatku vůči hledně zhoršil. Bylo to také způsobeno tím, že s postupujícími lety se následník dostával pozvolna do opozice vůči starému císaři. Netajil se svým kritickým postojem ke stavu monarchie a někteří soudobí svědkové tvrdili, že se u něj projevovala netrpělivost a nedočkavost po chvíli, kdy bude moci usednout na uprázdněný trůn. Časem se vytvořily v mocnářství dva mocenské póly. Jeden představoval následník trůnu jako vrchní velitel branné moci. Jeho symbolem se stal vídeňský zámek Belvedere, sídlo vojenské kanceláře Františka Ferdinanda a současně bydliště jeho rodiny. Druhým pólem byl Schönbrunn, sídlo císařovo. Představoval tradiční, krajně konzervativní směr habsburské politiky. Dříve býval následník trůnu často označován za hlavu válečné strany při vídeňském dvoře, těch jestřábů, kteří si v zájmu posílení monarchie přáli vyvolat konflikt s jižními sousedy a směřovat vojenskou expanzi monarchie na Balkán. Dnes víme, že tomu tak nebylo. František Ferdinand si byl vědom slabosti monarchie a nehodlal riskovat velký celoevropský konflikt, kterého se bál. Chtěl hlavně zemi upevnit vnitřně, modernizovat ji a přeměnit ve federaci jednotlivých národů monarchie. Tato vize sice procházela různými proměnami, ale ve všech variantách šlo o podvázání mocenského vlivu Maďarů. Předvečer první světové války se ale ve Vídni stále více prosazoval třetí, militantní a tvrdý kurz, ochotný jít do válečného dobrodružství po boku Německa, a to nejen proti Srbsku, ale i proti Itálii. Ten byl představován hlavně vysokými vojenskými kruhy v čele s náčelníkem generálního štábu císařské armády, generálem Konradem von Hetzendorf, někdejším chráněncem Františka Ferdinanda. S tímto nebezpečným radikálem se však následník trůnu posléze názorově rozešel. Zámek Arčtetn je dodnes sídlem potomků Františka Ferdinanda d'Este. Ti pečují o jeho památku a v zámku zřídili muzeum hojně navštěvované turisty. Návštěvník se zde dovídá leccos o zálibách následníka trůnu. Arcivévodova pozornost jako velitele veškeré císařské branné moci platila v dosud nebývalé míře rakousko-uherskému válečnému loďstvu. Snažil se je všemi prostředky modernizovat. Jedna z nejmodernějších bitevních lodí nesla jeho jméno. Byla spuštěna na vodu v roce 1908. Toto je loď císařovna Alžběta, se kterou vykonal v letech 1892 až 1893 cestu kolem světa. Tehdy potkával na světových mořích spoustu britských lodí, ale žádnou rakouskou. Tenkrát v něm uzrálo rozhodnutí, že je to třeba změnit. Z cesty si přivezl velké množství exotických předmětů. Celkem 18 000 etnografických a 14 000 přírodovědných exponátů se mělo stát základem nového národopisného muzea. Největší bohatství však soustředil následník nikoli v Arčtetenu, ale na zámku Konopišti u Benešova, nejoblíbenějším místě pobytu.
koupil ho roku 1887 od Lobkoviců a dal přestavět v romantizujícím stylu od stavitele Josefa Mokra, tvůrce dnešní podoby Karlštejna. Jinou velkou zálibou se stalo arcivévodovi zahradnictví. Při zámku dal vybudovat nádherný anglický park s růžovou zahradou. Pro vzor si zajel do Průhonic u Prahy, do skvostného parku plného vzácných květů i dřevin, majetku hraběte Silva Taruca. Zámek Konopiště se stal místem, kde dal následník trůnu uložit nesčetné starožitnosti a umělecké předměty, jež podědil po rodině Este a pak sám dále rozhojňoval. Jsou tu obrazy, vzácný porcelán, knihovna, starožitný nábytek a velká zbrojnice. V roce 1919 byl zámek zestátněn a pak zpřístupněn veřejnosti. Zámek Konopiště však přináší také svědectví o největší vášni Františka Ferdinanda. A tou byla honitba. Tato lovecká vášeň byla prý u něj patologická. Prozrazují to konečně tisíce loveckých trofejí na zámku. Toto je paroží 5000 jelena, kterého František Ferdinand skolil v roce 1910. O svých loveckých úspěších si vedl tento vynikající střelec přesné záznamy, a to už od svých 9 let. Ve dnech 12. a 13. června 1914 navštívil následníka trůnu na Konopišti německý císař Wilhelm II. Byla to v pořadí už druhá návštěva německého monarchy na tomto zámku. Pozdější protihabsburská propaganda udělala z těchto návštěv velké spiknutí proti míru, jako by právě na Konopišti oba spojenci kvůli plány na rozpoutání války. Patrně o nic takového nešlo. Panstvo se hlavně bavilo střelbou na bažanty. Vilémova návštěva byla dávána do přímé souvislosti s chystanými velkými manévry rakousko-uherské armády v Bosně a Hercegovině, v nichž byla od počátku spatřována protisrbská provokace ze strany Vídně. Jejich hlavním aktérem měl být František Ferdinand. Před odjezdem do Bosny zajel arcivévoda v polovině června ještě ke krátkému pobytu na Moravu. V náměšti nad Oslavou panství hraběte Haukvice se zúčastnil střelby na holuby. Měl to být jeho poslední lovecký zážitek. A pak už 23. června odjížděl ze svého zámku Chlumu u Třeboně na osudovou poslední cestu. Provázela ji řada varování, kterých však následník trůnu nedbal, přesvědčen, že jeho osud je v rukou božích. Cílová stanice bylo Sarajevo. Manévry proběhly podle plánu a už příštího dne se měl František Ferdinand i s manželkou účastnit oficiálního přijetí v bosenském hlavním městě. Při průjezdu Sarajevem byl na jeho vůz spáchán pumový atentát, který však pachatelům nevyšel. Na sarajevské radnici padl návrh, aby byl z bezpečnostních důvodů další program následníkovy návštěvy přerušen. Arcivévoda to odmítl a místo toho pokračoval i s manželkou v cestě městem. Ostatek známe z historie. Nešťastná náhoda ho přivedla do místa, kde číhal jiný atentátník, Gavrilo Princip. Ze vzdálenosti několika kroků pak vypálil mladý Srb své smrtící výstřely. Auto, ve kterém následník trůnu s manželkou podlehli atentátníkovým ranám, stojí dnes ve Vojenském historickém muzeu ve vídeňském arzenálu.
Vystavená je tam i prostřelená a zakrvácená uniforma Františka Ferdinanda d'Este. Málo kdo ví, že toto auto bylo majetkem hraběte Františka Haracha, následníkova adjutanta a pána na zámku Velké Meziříčí na Moravě. On to byl, kdo se snažil krýt svého představeného vlastním tělem před střelami útočníka. Pro cestu do Sarajeva dal následníkovi k dispozici nejen svůj vůz, ale i svého osobního šoféra Leopolda Lojku. Na zámku ve Velkém Meziříčí je dodnes jako relikvie chován skrvavený kapesník, jímž se hrabě Harach snažil zastavit krvácení smrtelně raněného Františka Ferdinanda a také střepy na bomby z prvního atentátu. Rakve s oběma mrtvými byly zprvu vystaveny v sarajevském Konaku, sídle zemské vlády. Pak nastoupili dlouhou cestu k jaderskému pobřeží a dále lodí do Terstu. Terstu pak putovali rakve po železnici do Vídně. Příjezd do hlavního města byl zaranžován tak, aby k němu došlo v nočních hodinách. Zlá dvorská intrika měla opět zabránit tomu, aby se mrtvé Žofii z Hohenberku nedostalo stejných poct jako jejímu manželovi. K pohřebnímu obřadu nebyli pozváni ani cizí diplomaté. A když byly rakve vystaveny v kapli dvorního hradu, byla rakev vévodkyně umístěna na výrazně nižším katafalku. Ani ve smrti nesměla být rovna svému muži. Do císařské hrobky u vídeňských kapucínů nesměla být Žofie ani po smrti uložena. A proto se následník rozhodl už před léty vybudovat vlastní hrobku v Arčtetenu. Převoz rakví přes Dunaj se uskutečnil za letní bouře a opět v nočních hodinách. Tento snímek byl pořízen ve chvíli, kdy blesk ozářil na okamžik noční oblohu. Července 1914 skončilo putování dvou mrtvých těl v Arčtetenu. Pod zámkem odpočívají František Ferdinand i Žofie v mramorových sarkofázích. Latinský nápis pod nimi hlásá: svázání poutem manželským, spojeni stejným osudem. Žofie, vévodkyně z Hohenbergu.
pracivé voda František Ferdinand. Necelý měsíc poté, co obě rakve spočinuli v rodinné hrobce, se rozpoutalo peklo první světové války. Přineslo nesmírné oběti a miliony mrtvých a také konec Rakousko-Uherské říše. Za svými padlými truchlilo i dolnorakouské městečko Arčteten a postavilo jim po válce na náměstí pomník. V řadě jmen mrtvých stojí na prvním místě jména Františka Ferdinanda a jeho ženy Žofie jako prvních obětí toho velkého vraždění.